Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. Ahoj, já jsem Ktorou, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku bych se s váma rád chtěl podívat na uh, úplně novou desítku, která se objevila už teda minulý týden v Bednách ale já jsem chtěl nejdřív dojet videjka na nový Čechoslováky a zároveň se ten tank pořádně vyzkoušet, ať vám můžu dát nějaký trošku objektivnější názor za nějaký trošku už jako za nějaký trošku větší množství bitev. Jedná se samozřejmě o objekta 777 verze 2 a prostě 777 mu budu říkat, je to desítková ruská kolektorská hevina, která je v bednách a to v hodně drahých bednách. Abyste tady ten tank získali, tak musíte otevřít tady ty bedny, na ten tank je 5% šance na drop chance a máte garantovaný tank po 30 otevřených bednách. V přepočtu to vychází na 60, 67 500 goldů. Ano, 67 500 goldů a mě osobně tady ten tank stál kolik? Můžete si typnout, ano, 67, uh, 67 500 goldů, uh, prostě až na full, až na 30 bednu mi padl, což. Um, no, uh, hold, uh, je to celkem crazy a je to smutný, že. No, smutný. Uh, je celkem, um, řekněme, smutný, že uh, k tomuhle stroji se nemáte šanci dostat, buď pokud nemáte úplně strašný štěstí, anebo strašný množství goldů, anebo hodně desítkových kolektorů, který prodáte, že jo, což byl. Tak můj případ. A z těch beden může padnout i stoká goldů. Napište mi, jestli víte o někom, komu to padlo. A já teda ne. Samozřejmě a to by celkem jako vykompenzovalo ten tank ještě spoustu navíc, ale ta šance tam je uh, 0,03%. Takže ještě menší uh, procentní drop chance než na uh, AF face. No každopádně, když pomineme to, že ten tank je strašně drahý. A je v bednách, a je, rozhodně je pay-to-win, tak uh, za ty goldy, pokud si ho vygoldíte, dostanete fakt jako strašně dobrou, strašnou, strašně silnou heavinu. Um, tady tenhle ten stroj je celkem counterpart 113. Uh, playstyle je podobný a mají i podobné uh, vlastnosti. To znamená, jste relativně pomalý, co se otáčení týče, ale máte OK maximálku. Uh, Celkem dobrý DPM. -ko. Ta 777 má teda uh, strašně dobrý boky na Sidescrap. Uh, uvidíme v replay, -ch. ukážeme si dva replay, -e, který celkem slušně demonstrují uh, síly tady toho stroje. A ten sidescrape je právě jedna z, hlavních, uh, jedna z hlavních předností tady toho tanku. Uh, ty boky jsou strašně silný, uh, Na boku uh, té korby je 115 mm, což se jako, nevypadá to jako tolik ale jak říkám, uvidíte v replayích. Je tady na boku weak, když se a to tady ten turret ring, na to je třeba se dávat pozor, tam je třeba kolem 220-30 mm. A, takže nablízko, jako na blízko, jako úplně na blízko, je dobrý se nějak mrca si nebo popojíždět dopředu, dozadu. A tureta je jinak velmi silná, ale máte kopulky, které vůbec nejsou malí, ale na blízko jdou trefit. Uh, ty kopulky jsou relativně weak spot, jinak tu ta velice silná, vrchní platy autobounce, tady o tom se ani nemusíme bavit. Na druhou stranu, uh, tady je weak spot, ale jenom takhle řekněme, představte si polovinu tý vany a od poloviny níž. Uh, tady je to ještě silný a tady takhle. Dole už to je slabší. A takže ta vana není velká, ale rozhodně jde trefit. A ten stroj je balancovaný tím, že strašně často dostáváte munici. Ta munice je tady v přední části, to znamená rána do boku, rána přes kolečko, rána do vany. Strašně moc uh, ten stroj dostává munici. Potom ten tank do vany taky velice často dostává řidiče, jakože strašně často. Uh, proto já tady vozím ochranu sadu, uh, která zároveň uh, mě chrání proti uh, blow-upnutí amoreku zároveň chrání posádku a zároveň tady máme ještě protektivní kit, který a, taky dává nějaký procenta durability těm modulům a členům posádky. A, řekněme, že tady ten stroj je takový jeden velký pojízdnej kritičák. A, asi tak nějak. K dělu. Dělo to má velice solidně to 122 mm se 430 alfou. A, je to nebo takhle moje teorie, moje pracovní teorie je taková, že a, ten je, je, to objekt 777. Eh, devítkový autoloader. Devítkový autoloader. Počkejte, já si to tady můžu rychle hodit jenom do filtrů. A takhle. Eh, ne. Já mám prodaný eh, ho toho. Já mám prodaný objekt. No, tam nevadí. Tak ho rychle vrátíme, jenom pro účely videa. A ah, tak. Eh, objekt 752 a tohle je objekt 777. Uh, je tam názorná podobnost, co se podvozku týče a uh, taky to dělo má stejnou alfu. Nevím, jestli to je náhoda, ale uh, to dělo se jmenuje M62A, ah, jenom pro zajímavost. Tohle to má M62. Je to, je to variace toho děla, co má ten devítko, ale to, je, to jsem jenom brutálně odbočil, jenom co, jako, na co jsem přišel, když jsem ten stroj jako hrál, že tam je jako trošičku nějaká malinká podobnost s tou devítkou. Uh, k tomu dělu 430 alfa, jak už jsem řekl, 3100 dpm, což je velice solidní, 8,3 sekundy reload, to je taky velice v pořádku. A celkem dlouhý aim time, zároveň hodně se rozměřuje to dělo za pohybu a při otáčení turety. A ta přesnost... Mm, ta přesnost je OK, protože tam vozím a, Refined Gun. A díky tomu Refined Gun jste celkem dobře schopni trfovat spoty a prostě mi to přišlo jako lepší varianta než ten stabík. Hrál, hrál jsem s tím líp, trpěl jsem bez toho Refined Gun se stabíkem na to, že jsem nebyl schopný prostě trefit weak spoty. Uh, takže za mě teda Refined Gun pro lepší přesnost a uh, pak je ta přesnost nějakých uh, 0.314, což už je uh, si myslím příjemný. 6 stupňů deprese, je to rusák, není to moc, ale dá se s tím hrát. Máte taky 340 hity, to je úplně skvělý zmínit. Uh, 340 hity vám stačí na většinu uh, v podstatě všeho, co potkáte. Což je určitě hodně fajn. A co se pohyblivosti týče 45 maximálka, to je celkem v pohodě a, a ta pohyblivost je obstojná na tom tanku. A minus 12 maximálka už je trošku horší. Opět považuju to za a nějakým způsobem balance faktor. Mám s tím strojem zatím 70 bitev, uh, 3510 damage, ten průměr mi tam hodně dropl, uh, držel jsem tam nějakých 20 bitev, něco takového, přes 4000, konec konců, uh, když si tady na kanále rozkliknete záložku live streamy, nebo streamy, nebo živě, živě myslím, nebo živé přenosy, tak je tam i veřejný záznam uh, pro všechny gameplay tady s tímhletím strojem, když vyšel, je tam právě ta dobrá session. Takže kdyby vám nestačily dva replay, který si uh, ukážeme za malý moment, tak uh, se můžete podívat na ten záznam streamu, tam nějakých 20-30 her s tím strojem na život, takže uh, tam můžete okoukat celkem dost. A zároveň je tam taky uh, celkem pěkně uh, využití toho stroje na, na té nové mapě Lagoon. Takže to jenom, abych vás trošku natýzoval. Podíváme se na dvě bitvy. Mám tu jednu oázu, mám tu jeden middleburg. Já bych začal tím middleburgem, protože to bude taková jako typická ukázka toho stroje. Je nutno říct dopředu a rád bych tady to řekl opravdu dopředu, že tady ty replaye, které se ukážeme, jsou z prvního a druhého dne, co ten stroj vyšel. To znamená, lidi ne tak ještě úplně ten tank znali, což taky může umocňovat uh, to, jak ten tank neuměli probít. Uh, snad se rozjedu, na chvilku jsem se ale že jsem sám zabl uh, public hru a ty jsem avk. Ale naštěstí ne. Uh, tady bohužel jsme se trošku nedohodli s tím Minotaurem. Uh, každopádně je třeba na to myslet, že to, kolik nabouncovaného damage uvidíte tady, nemusí nutně reflektovat, kolik s tím bu budete bounceovat uh, vy. Ovšem, při správném uhlování, jako tady dělám na to padebéčko, uh, tak ten stroj opravdu dokáže bouncovat strašně moc. Já jsem se teda rozhodl do města, protože jsem chtěl právě vyzkoušet ten armor. No a uh, já te tady teďka stojím, uh, mám schovanou vanu tady za... Tohle je naprosto perfektní pozice je celkem štěstí, že tady ta situace nastala. Ale já jsem tady, stojím tady celkem na openu, ale mám vanu perfektně schovanou tady za tím sloupem. To znamená, že oni mi vidí jako tohle třeba. Jo, fakt jako, a tady to nemá šanci TVPčko, ani to PDBčko probít, musel by trefit tady ten spot a, a to já jsem tou kamerou u toho sloupu, dáme si pohled přímo od nich a tam jako, pak mi toho nevidí moc jo, jako v takovéhle pozici nechcete střílet objekta 777, takže já tady mám hnedka nějaký uh, za free damage a za free nabomcovaný damage, no a v tuhle tu chvíli, když to TVPčko i to PDBčko uh, nabíjí, uh, tak jsem se rozhodl, že uh, teknu tady tu agresivnější pozičku, abych mohl hrát právě na tu E5, která tady uh, celkem vypadá, že je clueless, takže já jí dávám jednu ránu do věže a... Právě uh, mám i velmi dobrý DPM -ko s tím tankem, takže vy chcete být reálně velice agresivní, chcete hrát hodně vepředu a chcete točit to DPM. -ko. Ideální situace je taková, kdy vy se postavíte do nějakého perfektního sidescrapu, můžete probíjet enemáka, můžete s ním točit uh, rány díky tomu, že máte vysoký DPM a uh, ten enemák prostě ne a nemůže vás probít. No, zatím tady ta hra mi hraje perfektně do karet, tady jsem teda uh, nejspíš ukázal vanu. Uh, no, to TVPčko naštěstí pro mě, jak couvalo, tak si zhoršil ten jeho efektivní úhel na mě. Takže uh, já jsem tady obounceval další dvě rány, dávám jednu uh, PDBčko, a tady to nevypadá teď úplně dobře, protože uh, tady jsou tři tanky, jeden na mě píkuje, druhý na mě píkuje, mám strach, že to, kdyby to STBčko na mě najelo, tak je to velice nepříjemný. Uh, zároveň... Pravděpodobně asi už nebude nic uh, tady nahoře. Uh, Tohle je výjimečně bitva, kdy se uh, kompletně celý den odhrává tady dole. Což se nevídá úplně často. Dalši, další bounce od i 7 Samozřejmě IS-7 a Nebude mít úplně jako uh, dobrou bytu tady uh, proti mě v této pozici. No už mám 3200 nabouncováno, Damage zatím není nějak jako zázračný. Tady jako zajímavý roll za 307 goldem. To jako by nepotěší úplně, ale tak co už. TVPčko nabitý, ale mám dobrou pozici, bohužel tady jsem vytřel, vystřelil do zdi, což uh, mně bude stát ještě nějaký ten damage a moje obavy se vyplňují a to, že uh, ten st nás objíždí. Zároveň tady jsem dostal palivovku, to je ještě jedna věc, kterou jsem nezmínil. Ten tank do zadní části, to znamená sem a nebo zezadu, má tam motor, má tam palivovku. Už jsem taky hořel s tím tankem, uh, obzvláště když jsem fakt jako dostal direct hit takhle sem, uh, nebo třeba dva, to znamená, musíte si dát pozor na munici hříče a palivovku, nebo respektive zápal. E, je to takový jeden velký pojízdný kritičák. Ten termín, který jsem řekl na zač začátku videa, e, je celkem přesný. No, padko se mě tady pořád snaží fajtit v tom e, Side scrapu, mm, ale to je zapřičení tím, jak jsem říkal, že e, ti hráči ten tank ještě neznali ten první den. Teďka v pravděpodobně, když ten stroj budete hrát vy, co ten Enemák udělá, když vás uvidí v té dobré pozici, nebo v té silné pozici, prostě se sebere a odjede, nebo uh, počká na někoho a rašne vás, nebo jako nějaký takovýhle scénář. Uh, ale myslím si, že pořád je, je velmi solidní šance, že potkáte dost klů z hráčů, který prostě budou zkoušet probíjet neprobitelný. Uh, stejně tak jako TVP se tady snažilo přežít nepřežitelný a uh, píkl mi na 300 hápkách takhle předkem, takže samozřejmě uh, jednoduchý kill. No a já se tady teďka snažím vybejtit tránu uh, od té IS7 uh, uhluju to tak, jak mi to přijde nejlepší. A bohužel tady přišla penetrace od té IE7 někam pravděpodobně přes kolečko. Uh, ačkoliv ten, tak má celkem široký pásy tak uh, přes to kolečko jdete probít. No, a tady mám ale naopak jako zase dobrou pozici, on mě podstřelil, vypadalo to, že ta rána šla regulárně pode mě. A uh, čekám na reload, počkám si, až mi ta IS-7 píkne. V tomhle tom jsou strašně super ty 340 hity, protože jako... Uh, 340 hity plus ta lepší přesnost a takhle nablízko, vy jste prostě schopni rozsekávat tanky jako do víc spotů. Tady jsem střílel ty IS-7 fakt jako ma malý pixel a uh, i tak jsem ho trefoval. Tak tady jsem udělal nějakou chybu v tom, že já jsem nechal žít tu stáru, protože ta stára má stára má kolik? Ta stára má 16 hápek. Já mám vykřičníkovou ránu a fakt jsem nechtěl vejstit vykřičník na tu dead stáru. Takže možná to teoreticky chyba nebyla, protože já si stejně nerolnu tu je 7 protože uh, APčko tohle tanku má 588 roll, pokud se nepletu maximálně. A, takže tady kvůli tomu, že já jsem nezabil tu stáru, tak nám umřel body ale v podstatě jako to na outcome té bitvy nebude mít uh, žádný smysl, protože je 7 bohužel já jí dávám tady ránu do děla, udělal uh, týpek dobrý gunblock, já se uhluju, uh, on APCR ke mně probíjí, já tady bouncuju další ránu. Uh, ta je 7 to nehrála úplně špatně. Ale naštěstí mi tady, pokud se nepletu, vyjde reload a, a já se tady zvládnu nějak schovat za toho grilla a, a ta 268 dopne právě tu grilláž. Takže uh, 5900 damage a 4380 uh, nabouncováno. Uh, není to nejlepší bitvan na damage ani na nabouncovaný damage, kterou jsem měl. Zjistil jsem, že nejlepší bitvu uh, s tímhletím strojem a to těch 6600 a nějaký drobný k tomu nemám uloženou, protože to byla asi prohra, nebo jsem to nějak strašně moc prodal a styl jsem se za to. A ten replay nemám uh, uložený. A uh, zároveň to taky není nejlepší. Nabancovaný damage, nejvíc nabancováno jsem měl na Faustu nějakých 7000. A uh, vlastně i tohle a i ta 6600 bitva je v tom záznamu streamu, o kterém jsem mluvil. Takže další důvod pro vás se podívat na záznam toho streamu. MK celová zeď High caliber, 6K damage skoro, 5K nabouncováno, velmi pěkný zárobek, protože tam bylo MK plus jeden story kolektor, takže má taky zvýšený koeficient kreditu 1544 base to byly ještě doby, kdy byly MK na tom stroji za free. Aktuálně je ta hranice pro MK -ko kolem 1800 base XP, což je šíleně moc a je to hodnota, která je vysoká, nebo která byla naposledy takhle vysoká, asi když vyšlo TVPčko a pak když byl event na Octopus X Camouflage na EV215B. Vyjel viděl jsem bitvy 1782 base expu a takový a prostě nebylo to MK, což je celkem zajímavý. Uh, celkem to asi poukazuje na to, že ten stroj není úplně jako dobře vybalancovaný. To je jako další věc, uh, o který bych se tady rád zmínil. Um, tady ten stroj je fakt jako definicí pay to Vypláznete nemalý množství peněz nebo goldů, nebo obojího, třeba v mém případě. Já jsem za, za prvý musel rozprodat garáž a ještě jsem musel dokoupit goldy. Uh, a dostanete stroj, který je lepší než spoustu jako jeho counterpartů na desítce. Uh, ne, nedávno jsem dostal bídu v YouTube komentářích od uh, někoho, kdo uh, se na mě strašně zlobil, že na moje doporučení utratil strašně moc v bednách na 777, a nedařilo se mu s ní a uh, čekal o to lepší 113, jak jsem tady ten stroj nazval, a je to zklamaný a nejde mu to a tím pádem uh, je tank, z kterého je nasraný a uh, 113 je jako určitě lepší a nikdo by mě neměl poslouchat. V podstatě ve zkratce to bylo v tom komentáři. Uh, musím uznat, že 113 a 777 jsou celkem rozdílný uh, rozdílní tanky, 113 má ještě o dost lepší DPM, -ko, ale uh, po stránce toho pancíře jako je fakt tady ten stroj rozhodně, rozhodně lepší. Um, v určitých pozicích je tady ten stroj fakt jako, dá se říct, neprůstřelný a kombinuje dobrý dílo s dobrým DPMkem a velmi dobrou pene. A jako, tady ten stroj nemá de facto nic nějak úplně špatného. Je, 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 to prostě fakt jako dobrý tank, který je dobrý, protože je za prach. Um, tady ten vykřižní 538, ne, 580, ne 588, ale 538, pardon, mystifikoval jsem. A. Uh, takže je to asi na vás, jestli uh, řešíte nebo neřešíte tady ty věci. Já, jelikož uh, tady pro vás dělám content a samozřejmě chci OP tančík, tak jsem si ho koupil. Uh, drtivý většině z vás bych to nedoporučil, pokud prostě vysloveně si to můžete dovolit, nebo pokud nejste nějaký jako sběratelé, že musíte mít každý tank ze hry. Uh, dost lidí třeba dělá to, že zkusí takový ty. Jednu, dvě bedničky, dvě, tři bedničky, jak tam je taková to úplně nejle, nejlevnější oferka. Pokud padne, good for you, pokud ne, uh, počkat si půl roku, rok, uh, on ten tank bude dostupnej. Uh, třeba teďka už je dostupnej uh, vánoční tank, to znamená Strvk, Icaro, uh, tak jsou dostupný v těch velkých kontejnerech v shopu. To znamená, že jako jo, jsou to taky bedny, ale... Uh, řekl bych třeba, že tanky, který, při, vyjdou letos v bednách, tak třeba už příští rok budou nějakým způsobem koupitelný. Koncept už šel taky koupit, mléčko šel taky koupit, myslím si, že letos půjde nějakým způsobem koupit třeba ještě to K. No, uvidíme. Každopádně jako rozhodně nevyplatí se dávat takovou ohromnou dardu peněz a goldů za pixelový tančík ale dostanete velice, velice uh, zajímavý drandítko, který, s kterým prostě budete ounit, protože jako je prostě lepší než, než spoustu tanků, který potkáte. No, já jsem se tady trošičku zakecal, uh, 4200 damage a třetí kill v tuhletu chvíli, bývá už jenom tu prase a ten Sheridan a tohle ta bitva není průběhově nějak jako strašně moc zajímavá, uh, jenom jsem tady jako nějak Farmil mil využila prase vystřelilo, takže tady prostě si nabiju, ani to dokonce nestihnu, Zabího e, zabíjí ho ta kadibouda. No a já to tady můžu posunout, protože jediný tank, který zbývá, tak je Sheridan, který kempí tady tohle úplně full HP v poušti. Takže já, tady škoda, že jsem skipl tu ránu, ale byla to, e, byla to pokud se nepletu, drive by rána. Tady jsem nabitil toho Sheridana, já jsem čekal, až uh, zhasnu a otočil jsem to, takže on, on teď bude čekat, že mu přijedu uh, prava, a já mu ve skutečnosti přijedu zleva, můžete zkusit dělat, ale disky je třeba počkat, až navzájem uh, spolu, nebo prostě až jakmile se vám despotne enema, který si spotíte sami, tak v tu chvíli nesvítíte taky, pokud se nebavíme o ruským nebo čínským lightu. A tady ten bait můžete dělat. Strašně hráčů na to naletí a uh, kolikrát vám to dá nějaký free damage. Já jsem si tady to ještě rozfarm za full. Takže 6352 damage. Uh, byl tam i nějaký nabouncovaný damage. Uh, a jak říkám, měl jsem ještě jednu hru, která byla o uh, chloupek trošičku lepší a tu bohužel nemám, uh, ne nemám uloženou, ale jak jsem říkal, podle mě bude v tom záznamu streamu. Pěkný zárobek, pěkný medaile, Heikl uh, MK Hackler, válečník a uh, týmová tabulka vypadala takhle. Ta 5 jsem je nahrál celkem slušně, bylo to skoro 18 base expu, uh, což je nice. Uh, jenom s tou bitvou, jenom že fakt nekecám uh, 6630. Tak jo, a tohle to by byl objekt 777, do komentářů mi samozřejmě můžete hodit váš feedback, uh, co na ten tak říkáte, jestli ho případně máte, eventuálně, jaký máte názor na pay-to-win faktor, který v tady té hře převládá už jako víc a víc a víc a mám pocit, že to nebude lepší. Uh, takže tak, přečtu si určitě vaše komentáře v komentech, uh, jenom vlastně jsem zapomněl zmínit legendárku, ten tank má legendárku impuls, vypadá takhle, vypadá pěkně, ta legendárka je pěkná, ale já nevím, já tam mám prostě tady to kamo, uh, tady to kamo je vlastně, já nevím proč, ani nevím z nějakého důvodu se mi hrozně líbí tady to kamona zrovna tady tom tanku, uh, ale jinak uh, ta legendárka je extra pěkná, vypadá vojensky a ne vymyšleně, nebo dinosaursky, takže velký palec nahoru za tu legendárku. Good, tak jo, uh, vidíme se u dalšího videjka, snad vám videjko trošku třeba v hraní objekta 777 uh, pomohlo. Případně, jestli jsem někoho navnadil na tady ten stroj, tak se dopředu omlouvám. Za ty desetitisíce goldů, který za ten stroj vyhodíte, až vám nebude padat bedníček. Ne, sranda. Snad vám padne, pokud vám padne, napište. Mějte se moc fajn a zatím ahoj. touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení.